zdravím YouTube. Začala apokalypsa, to neznamená nic, to znamená, že si dáme 24 hodin, jíme toho co nejvíc, čídej, nejsem tady sám. Je tady se mnou Láďa a Karel. Kam jdeš, Kájo? Už odjíždí. Nic lidi, jdeme nakoupit, uvidíme, co všechno sníme. 24 hodin obžerství začíná právě teď. Buďte u toho s náma, pojďte dál. Tak co Davide, co nakoupíme dneska? Mluvíme jak kreténi. Tak počkej, čím to začneme? Dáme na ráno nějaký džusík. První ingredience. 100% sweet orange. Výborný výběr, Davide. Jdeme dál. Ráno musíme dát prostě podle sama. Dvakrát čokoládový mlíko, bouchnem ho tam. Další ingredience, do na to. Tyhle, to bude spoušť, jo. To dáme ještě dneska večer, tohle. Tak ráno doufám, že to půjdeš do holku, jako. S tímhle s tím nákladem. Tak počkej, co tam všechno dáme. A nedáme to do trouby a nespečeme to dohromady. Že bychom udělali nějaký pořádný německý eintopf. Ty mřížky jsi vzal nějaký? Ne. Ty vypadá jako hodně dobře. No ty vypadají se dali po větrách. Sice už to někdo jed před náma, ale... Ty zbytky ještě budou. 9 večer tady. Nějaký croissant? Vypadá dobře no. Zase opět. Tak ho berem taky. Tak ho berem taky. Croissány. A nějaké mřížky. Pokračujeme dál. Já bych dal na syny mini s kámo. Klasiku jo. Dvoje? Jako já jedny celý nesním, ale. Máme to i na dneska, dneska. Prostě jede se... K večeři, vole. Jede se bomby, kámo, prostě musíme, ale. Lidi, tohle video nebude levný, takže dávejte lajky, dávejte odběry. Protože... se plácneme přes kapsu. Tak a našli jsme svatý grál. Trembolon. Super. Co to bylo za reakce? Seřiš, vole. Vídeňské mini párečky. To bude dobrá kombinace s tou čokoládou. Se sýrem. A puzzlemi. Pozor. Přebíráme pořad od Bendra, jdeme srát. Tak kde je ten David? Kde pa je? Tady ho máme. Že po dlouhým hledání máme wafle. Tu? Takže muffin? Nebo cookie dough? Hele. Čokoláte? Tak čokoláte. Brownies? Já bych dal čokoláte jednu. A nebo tady. A nebo Netflix a chill, ale to bude taky dneska. No. Slyšíte to holky? Stavte se. Já s tím nechci... Máme zmrzlinu. Já s tím nechci být sám. Zažiješ lechták, lechták. Super. Teda ne, to mi uděláš ty. A nebo chceš Netflix a chill? Asi Netflix a chill. No, to co jsi myslel. Ty kanči. Jak tě můžeš trefit, když mě ani nevidíš? Já jsem nejrychlejší na světě. Takhle mám kolckovat ve sprši. Takhle dlouhě nemáme, takže jsem v klidu. Ještě jsem si dal takovýho brigádníka sebou, tyvo. Ládis naštěstí je podnikatel, takže jsem to neplatil já, ale... platil Láďa. První nákup vyšel na... Je to veprostřed. 1668. Přesuneme se domů, objednáme jídlo a... nažerem se. Zdeme strát začíná. Hele, jsme doma a máme tady nákup. Takže mám tady nějaký zmrzliny, fazolky, čokoládový mlíka. No prostě... Je to super. To
To jsem nečekal, že řekne. Ne, tady máme nějakou snídačku, ale něco tam pošleme i dneska. Já bych tam možná poslal nějaký zmrzliny. Objednali jsme zda Pětra 3 pici, ty přijdou za chvíli. Takže tímhle ofiko startuje kolik hodin? 8:45. Tak to dáme na nějakou devátou. Můžeme jako o devíti. Takže od 9 startuje 24 hodin cheat day. Uvidíme, kolik toho s Láďou dohromady zvládneme sníst. Akorát nám trochu ubere ta noc, ale to nevadí, vstaneme brzo. Ale stejně se s tím popereme a věřím, že tam padne. No, věřím, že tam padne solidní číslo. Takže lidi, vy buďte ready, my počkáme na pizzu, lajky, odběry, jdeme žrát. Máme tady první chod dnešního večera a to značí jeden croissant, dvakrát donuty a hodíme tam asi nějaký rýzis k tomu, to samý má Láďa, jak říkám, budeme to počítat všechno dohromady, dali jsme si k tomu tematický videa a věřím, že to všechno půjde tam, kam má, takže jdem to ochutnat. První pocity, pokousnutí? Příjemný. Ty jo, dobrý, kámo. A teď to dobývá. Hele, sladký jsem neměl. Ty vole, snad 3 roky. To mě... Tak to chcípneš na cukr. Tak to prostě, ten inzulín, ten mi vyletí tak, že prostě nebudu spát tak týden. Kam budeš? Denčo, my tě potřebujeme, vrať se. Jenom, že nezakopla, ty vole. Tady by zakopla. Nic jdeme jíst. Ozveme se, až to bude snědeno. Nic, já jsem to spapal. Láďo, to moc nedává zatím. Hoď mi půlku, já ti pomůžu. Ale dáš si ještě tady rýzis, takže rýzis splněno. Donuty tam padly a... To je plněný, ale ještě... Jaký džem? Ty vole. Kámo, ale to bylo dobré. Já jsem ti ho vzal, že jsem ti ho dal, jakože to byla nějaká bída, ne? Sorry, ale... To je opravdu kamarádu, ještě toho. Nic a teď si dáme rýzis a počkáme asi už na tu pizzu, ne? Pizza má zpoždění, teď mi to napsali hodinky. To nevadí, my máme dost jídla. Pojď, hele. Tohle jsi ještě nikdy neměl v životě. V životě ne. Takže první taste test, rýzis. Bing. Tak, kousni. No. Je to dobrý. Ty právo. Dobré. Jak bys to... Hele, jak bys to popsal? Je to strašně zajímavá chuť, jo, protože vypadá to prostě, že to je celý čokoládový. Ale když si do toho kousnete, tak najednou to má takovou jakoby slaný nádech, takovou slanější chuť. A v té puse to utvoří společně s tou sladkou čokoládou takový jako zajímavý věci prostě, no. Úplně nevím, jak to popsat, no. A víš, proč to je? Protože... Protože je to čokoláda a arašidový máslo. No to jsem v životě neměl arašidový máslo, tak asi proto jsem to nepoznal tu chuť. Libová recenze. Děkujeme, Láďo. Ozveme se zase za chvíli. Ale za mě jako 8 z 10 si myslím. 8 z 10 bych tomu dal. Myslel jsem, že bude konec, ale nekončíme. Láďo tady ještě vybral mřížky. Takže tam hodíme mřížku. A pak už bych asi fakt počkal na ty pici, ať to naplníme. Libová, měli jsme dát rozpec, takže jdeme na to. Ty jste z mřížky. Jako nebej toho v obrazu, tak jako nevím, na co koukám, ty vole. Chutná to jako listový těsto, puding a džem. Zajímavá trojkombinace. To bych úplně nečekal v mřížce. A
povznášející, no. 3 z 10. Tak to není moc úplně teda na to, jaký jsem slyšel tady ty zvuky, tak to se neslučuje úplně to hodnocení, Davide, ale. To slyší až sousedi, ty vole, tady. Proč se potom ten debil dělá, ty vole? Fantazia! Jo! Neboj, bude Netflix a chill. No to se těším asi nejvíc, ty vole. Takže to došer, vole, jdeme na to, vole. To je nejlepší, ne? Že když nemáš sacharidy, tak si je dáš, tak máš úplně skvělou náladu. No to totálně, ty vole. Je mně se tak rozsvítily oči, jak kdybych, vole, si jako chtěl jít zaližovat. To můžeš. Ale... Protože nás sněžilo, ale tady sněží v letě. Tak říkal jsi, listový těsto. No. Musíte si pořádně do toho zakousnout až jako co nejdál, protože z začátku je prostě, je vidět, že to je prostě suchý, jak cesta. Ukaž detail. No. Začátek je prostě suchý, ale vy se musíte prokousat k tomu štěstí, že jo? Jako já teď, tak sledujte. Tyhle, to je huba. Tam se to vejde. Jako jet sem už lepší věci. Konkrétně třeba ten donut s tou čokoládou. To se nedá srovnat takhle. To je nebyla důdy. Kde je ta pizzová, jo? Hele, podle mě to sem vezou normálně na trakaři, jo? Protože jako čekáme minimálně 2 hodiny a ještě nám nic nepřivezli. Lidi, to že... To není normální. Podívej se na mě, no. Že vypadá jako Lord Farquaad se Shreka. Co hele, si dáme? Já vůbec nevím, abych měl příběh Žraloka teda. Jo, pustíme si příběh Žraloka, ale musím najít něco k jídlu, takže pojďte se mnou, lidi. Nedáme Nutellu. Rýzy stick. Jo, dáme ty rýzy stick. A nebo tady máme ještě muffiny. Tak zkusíme muffin. Tak dáme muffin. Tak co na to říkáš? Hele, jakože podle mě ty máš obrovský talent gastronomický. Já si myslím, že by ses vůbec nestratil jako v nějaký soutěži, jako. Masterchef, co to je překvápko? Donut? Spíš... Teda... Donut, vole. Ale já si myslím, že to soutěž by se jako nějaký jste to, co jíte, nebo něco takovýho. Nic, takže tady máme muffin, po špinavý ruce o to, Nutellu a Reese's stick. Takže... K tomu máme super film. Příběh Žraloka, jdeme jíst. Splněno. Za chvíli je tady pizza. Pizza. Donáška, jsem tady správně? Jste tady správně, pane, pojďte. Ole, olo. To vypadá velmi slivě. To vypadá zajímavě. Takže mám tady 2x margaritu. Vypadá na quattro formaggi. Quattro formaggi. A... Nějaká speciální margarita. Nic. Jdem to tastenout. Tak jdem to ochutnat. Je to neapolská pizza. Měla by být nejlepší, no. Tak co? Nadejchaným to těsto. Kolik bodů z 10 by si dal? To je výborná tohle, kámo. No víš, no. Já mám čuch na ty dobrý věci. Je to první kousek, tak dáme 9. 9 z 10. Se na to podíváme ještě. Vypadá to fakt dobře, jako. Zkusíme druhej. Tak tu jsi si vybral hned, když jsme to objednávali, viď? Quattro formaggi a neb 4 druhý síra. Ta vypadá taky dost zajímavě. Nějaká brinza tam je vidět. To jsi si přivez ze Slovenska, ne? Dost výrazná ta chuť toho síra. A jaký ten sír tam je?
Je tam třeba nějaká niva nebo něco takového? Hele, pomodoro bych řekl. Pomodoro? Když jsou to rajčata, vole. A teda špagety, ne? Teda grana padano. Jo, no to je trochu... Zajímavá pizza. To vždycky říkám já, když nevím, co na to mám říct, jo. Jako... Ale dobrý. Takže průměr? Hodnotil bys to líp, hůř? 8. 8, to je velmi štědré hodnocení. Tak uvidíme na té poslední, jaká bude. A to je... Margarita. Tady se pozná, jestli umí. Přesně tak. Je to nejvíc basic pizza, co jde. Takže na tý vždycky se pozná, jestli to člověk umí udělat nebo ne. Umí. Ta mě oslovila. 9,5. 9,5, že nejlepší. No, ale vypadá moc dobře, jako, musím říct. V rychlosti je krása, teda. Taky si myslím. Na rychlosti. Jako, čím dřív, tím líp. Zajímavé. Pojďme se do toho vrhnout společně. Tak jo, tak já taky ochutnám. Tak já teda začnu od ty nejlepší, jo. No. Takový příjemný kousnutí. Suko výborný teda. Bazalka je tam v dobrém množství. A za mě jako 9,5 bych tomu asi nedal, jako Davy. Řekněme, velice nadprůměrná pizza, já bych řekl 7. Tak, quattro formaggi. No, ta margarita mi teda chutnala víc. Neosloví, nenatchne, vej, tahle. No. Taková 4 druhy síra a to jako je to dle mýho názoru hodně jako slaný. Ten sýr, jakoby, jak je hodně slaný, tak... To pomodoro udělá, no. Ano, sýr pomodoro. Je to strašně slaný. Není zlá. Jako musím říct, že to těsto je fakt super. To bych možná rád i samotný. A margarita je lepší jako. Tak a teďko, nevím přesně název, ale vidím, že tam je šunka, takže to bude něco, takže to bude nějaký prošuto. Vypadá podle mě úplně nejlíp tady ze všech, co jsme ho objednali. Tak mám veliký očekávání. Za mě úplně nejlepší tady to jako. Hele, dal bych tomu 10 klidně. Vůbec bych se nebál. Vůbec bych se nebál. Ale, tady chutná. To je výborný. Máme hotovo. Takže pizza je tam. No přejdeme na zmrzlinu. Takže poslední desert pro dnešní den. Ben & Jerry's, let's go. Tak dobrý ráno lidi, já mám za sebou ledovou sprchu, oholení mojí plešky. Je nějakých 8 hodin. Ládě se ještě spí, takže ho budeme společně zbudit. Tak jsem si trochu máknu. Připravil se nám snídaní a jsem zvědavý, co na to Láďa řekne. Stávat! Stávat! Vole, zbavil se. Co děláš, pro boha, to? Já to měl otevřený. Nic, Láďo, jdeme jíst. No to počkej chvíli. Já se musím zotavit. Vole, kolik je hodin, kurva? Nevím, asi 8:30. Dobrý tričko. Tematický. Tak pojď se podívat, kamaráde, co jsem si tady pro tebe připravil. No tak. A kolik lidí to bejst? Jenom my dva. No tak, jdeme na to. Hele, abych ti to objasnil. Máme tady. Ty vole, tady mluví. Máme tady každej čokoládový mlíko. 6 vaflí, celou nutelu na tom. 4 párečky, tady máme. Celou konzervu fazolí, 4 vejce, to máme každý. Puding proteinovej, Cini Minis. No a... Juice. Schutí do toho.
Já se jdu přeblíct teda. Vím na to. Tak co, jaký to máš? Je to vynikající. Jaký to máš, Honzíku? Delikátní. Já jsem Vladimír. A říkejte mi třeba Pavle, mě to je jedno. Ale je to super. Nic, ale jdem na to. Ozveme se nějak v průběhu, jak s tím budeme válčit, ať nám trochu slehne do tréninku. Takže, let's go. První jídlo za náma. Za mnou ještě ne. No teda Láďa ještě, jsem já mám na čas a kouká tady na svýho vzora. Je to, ale co tam dáme teď? Co to si nemýlíš? Asi jo, viď. Tak jak si na tom, Davide? Dojíždíme, si nemýlíš. Mám za sebou fazole, si nemýlíš, celý čokoládový mlíko. Láďa tady ještě dojíždí, je pořád trochu to brzdí. A čekají nás wafle, 6 waflí, Nutella a hazelnut pudding. Jako vypadá to teda hodně dobře. A pak to dáme ještě... Ovocná tečka. Yes. Takže schutí do toho, ať už je to hotovo. Hele, nějak se mi úplně do toho jako nechce, no. Hele, ty víš, že jako ty cukry jako moc nemusím, tak... Ne. Já taky ne. Nebude nějaká úleva pro mě aspoň. Protože ne. Já to s plným říkám nedám jako ten trénink. Tak si dáme fifu. Jo, a řekni, jak dopadly minulý zápasy. Prohrál jsem, no. A kolik? Hodně. Takže si dáme fifu. Když vyhraju, no, dáme to na 3 zápasy. Tak to budeš muset sníst. Když prohraju, tak stačí, když sníš jenom 2. OK. Jo? Super. Tak já to jdu dojíst, protože nejsem sráč. A... a jdeme na to. A začínáme prvním zápasem. Co jsme dali za týmy? Hele, já jsem si vybral Shanghai Airport. A já Wu-Tang? Ne. Wu-Tang. Wu-Chang. Wu-Chang. A co víme o Wu-Changu? Přišel odtamtud koronavirus. Přesně tak, takže ho musím vyřídit. A máme tady 1-0. Těšíš se na wafle? Wafle. Boom, jedem dál. No ty si hrozně pochutnáš. 2-0. A Ládi srovnává. No ještě ne. Na 2-1. Equalizer. Neboj se nic, teď dostaneš jak pes. Uvidíme, uvidíme. Je to tam, takže Ládis má první 2 wafle, 2-1 a jdeme na další zápas. Těšíš se na další wafle? Co pa včera jsi vybral štěstí? Náhoda. Tak jedeme dál. Je to tam. 1-1, no moje chyba. A rozhodnou to ženský. Tak jaký je aktuální stav, Láďo? Momentálně sedíme rozplyhlí oba, ty ležíš vlastně. A zjišťujeme, že jsme to trochu jako s tím jídlem přehnali, no. Kolik už máme kalorií? Ale ty jsi to počítala, vycházelo to na necelých 17 000. Za 2 velký jídla. To je vlastně jakoby ani ne 10 hodin to nedělilo od sebe. Do toho nám tady jezdí Lil Trend Under 500 mg, vysaváš? Je to prostě Ivan 2.0. No a teďka vymýšlíme, co budeme dělat před tím tréninkem, no, protože máme těžký břicha a úplně... Kam jsem nafukli moc. To nechce, no, tak... Nic, dáme trénink. Trénink dáme. A pak přejdeme na další jídla, takže... Těšte se a jedem. Čus. Has! Nic, lidi, vyrážíme. Vyrážíme na trénink. Ani jednomu se nám moc nechce, protože máme plný břicha. Jak říkal Ládis, tak máme tam něco kolem 17 000 kalorií snědeno. Takže jdeme na trénink hrudníku. Uvidíme, jestli sem něco z toho budu dávat. A pak vyrážíme na další jídlo. Takže pokračuje to. Bude to na dlouhou dobu poslední cheat day. A yes, od ledna začne dobrý peklíčko a dneska bude ještě sranda, takže fičíme na trénink. Jdu vůbec auto, je to zasněžený.
A Clio, dobré dámské auto. Takže tohle to si, Davide, to si mohl odpustit. Nebo to by vůbec nebylo pěkný, no. No, každopádně, abychom shrnuli naše pocity. 17 000 kalorií je v nás. Jsem takovej, mám příjemnou náladu, že se cítím dobře, ale jsem taky unavený, no. Víš, jak jsme tam narvali ty... Bylo toho přehršel. To vymýšlíš vždycky nějaký... Ale to je normální slovo, ale... Nejvíc random slova, co ale tě to napadne. To není random slovo, to existuje to slovo. Já vím, že jo, ale nenapadne tě to takhle, ne. Bylo toho přehršle. Přehršel. Přehršel. Přehršle. To jsme se dostali asi někam jinam. Nic, takže dáme trénink hrudníku, dáme tam nějaký tricák, kardio určitě půl hoďky a pak dáme nějaký burgeritos. To bych rád. Dneska máme ještě tatarák tady. Vyhlášen restauraci. Pozor. Nejlepší v Plzni. Tak jsem na to zvědavej. Zrecenzuji to. Ale já mám recenze, já vždycky dám strašně velký hodnocení. Protože jak já to nejím moc. Víš, tak vždycky, no tak to je devítka. No u tý pici jsme to mohli slyšet i vidět. Přitom to je sračka, ne, docela. To kvatroformáč. Ale ne, ale ta pizza byla super, ale ta kvatroformáč, že to už jsme potom zhodnotili, že už bychom si, už bychom si víckrát nedali, protože, nevím, bylo to takový zvláštní úplně aroma a... Strašně hutný. Nevím, víš, jako na to, že máš vždycky kvatroformáč rád, tak tu to jako, že... Jestli tam byly ty síry jako až moc jako ten, ty dobrý, tak... To je ten pomodoro sír. Já jsem se spletl, no, jsou rajčata, ale... ale to je živo, tam mě už bojí rameno. A tak. Tak co, Ládis? Jak se cítíš? Hele, jako... Trénink nebyl špatný, ale přehnali jsme to s tím cukrem. No. Byl jsem takový těžkej, těžkopádnej. Já to docela cítím. No, nejenom ty, bych řekl asi. Tady jenom mé odchází lidi z fitness centra. No prostě to je život, no. Nic, trénink máme za sebou. Teď ještě šlápneme půl hodiny kardio a vidíme se u dalšího jídla. Jsme hotovo a fičíme na jídlo. Kam půjdem? Do Deliše. Přidal se k nám. Albín. A živej nanuk. Nic, jdeme se najíst, osveme se tam. Pozor, slunce pálí. Namazal se zvolen. Dělej další sázka, kámo. Musíš nabít kámenušky papír teď, kdo prohrá, musíš si dát dvojitý hranolky za toho druhého. Takže jeden s ní. Prostě jeden musí mít dvoje hranolky. Počkej, já se podívám, co tady za přílohy. A co třeba grilovanou zeleninu místo toho? Ne, to není čas. Já nechci volat hranolky, ne? Ale ještě cheesy. Právě. Ne, vůbec, to žrát nebudu. To žrát nebudu, ne? Tak musíš vyhrát. Věříš si? Na teď, jo? Kámen, píšky, papír, teď. Kámen, píšky, papír, teď. Žeru já. Dvojitý. Ale vyber si, co chceš si z toho, jako já nejsem tak zlej jako ty. No řekl jsem to, no. Když já jsem vyhrál, já bych to nemohl chtít. To bych vůle se radši vyval ve sněhu, podle mě. Ale. Takže cheese is fries jednou a můžu ty druhý nějaký normální. Jo, vyber si, co chceš. Jsi hodnej. Máme tady oběd, akorát Láďa nedrží partu, dal jsem mu jeden burger. Takže kalorie jsem musel dohnat já za nás. Takže jdeme na to a... Ať to chutná. Yes. Jdeme. Tak máme tady update. Burgery. Tripsy snědeny. Už zbývá jenom hranolky a dvě omáčky. A jsem tak na pohodu. Co nás ještě čeká dneska, Davida? Půl kila. Pak uvidíme, co večer přinese. Tak tohle je hotovo jako dneska. Máme to zapsaný. Tu všechno. Takže dvě hranolky, burger. Stripsy máme, můžeme pokračovat. Dám. Pecka.
Yes. Co se stalo, Davide? Nemám prachy, tak to tady stačí, když mi čupneš. Nemakat. Neskutečná práce. Tak, máme po obědě, máme tady snack, každý 200 kalorií, takže je to plus 400 kalorií. Počítali jsme to na jídle, tam bylo nějakých 22 000 plus tady 400, takže máme 22 400 kalorií. Zdar. Říkám, tohle je nějaký měkký, takže to prošlý. Martina, tebe dobrý? Jsi dobrý, bráko. Chceš to nějak, aby se... Nechal, pán. Tak co, Ládis? Jsme v mojí nejulivější restauraci tady v Plzni. A máme moje nejulivější jídlo. Hovězí tatarák. Fakt nejvíc super jídlo, co může být. Super, brácho, tak jdem na to. Jdeme na to, yes. Mám tady poslední dezert, aby jsme dovršili přes 25 000 kalorií. Horký maliny, zmrzlina. Láďa už nemůže, takže to musím sníst já. A co mám začít? Já bych začal těma malinama, to vypadá fakt luxusně. Horký? Stuřený. To je jsou úplně horký maliny, ne teda? Studeno horký maliny. Tak lidi, máme 8 hodin. Bude to 24 hodin od toho, co jsme začali jíst. Koneční skóre je přes 26 000 kalorií. Byl to náročný den, bylo to zajímavý, už to víckrát neuděláme, ale byla to sranda. Takže znáte to, lajky, odběry, zvonečky, ať to cinká, jídlo, ať to roste. A mějte se krásně, vidíme se zase u dalšího videa. Čus. A teď jdeme na záchod. Jdeme strát.